Где сбил, Тимми? Где сбил? Где сбил? Máme rád druhé všeho. No přinej. Máj muši, chudá. Simi. No? No přines to třeba. Já ještě. Kde to máš? Já ještě. To jsem ti ale nehodila. Nedane se dřevo. Dane! Ty mužku! No hodný, tak už si jdou vykupaný, že? Sedni. Vypad. No hodný.